Vítejte, přátelé, zdravím vás. Tady je Markus. A tady i Ivosus. Čauky mňau. Čau. Takže pojďme se vrhnout na hraní Dark Soulu 2. Kolikátý je to díl, Ivosus? Je to 38. díl. Jo, 38. No, a co nás dneska čeká? Víš něco, co nás čeká? Já bych hrozně rád dodělal nějaký věci, máme tam určitý resty. Přesně. A pak třeba, už bych se rád těšil na hlavního bose, což ale to je předčasné. To je předčasné, protože máme tady ještě takový drobný jako věci, který si chceme dozobat. Ano. Takže pojďme se na to vrhnout. Podíváme se k tomu Vendrickovi. Dobře. A pustíme a se. A co jen. Markus, takhle trošku vyladit postavu? Spálit nějaký duše, aby se nám lépe dejchalo. Možná bychom mohli. Mám se teleportovat do Majuli a uděláme burstung? A uděláme prsteny. Dobrý. Vyprstíme prsteny. Vyprstíme. Dobře, no tak jo, takže pojďme do Majuli. A tak bude já tam prstěnění. Já už jdu prstit dřív. Jsme to rozjeli až moc velkým. Máme ty piva. Šáhni tam pro ně. Jedno by jsme možná. No, to by jsme mohli. Majula. Jsem tady Jamula? Ano, Jamula. Nech to už s tou Jamulkou. No, to se opravdu už nehodí. To už je. Dobrý, takže prsteny. Jasný. Tak já se podívám aspoň jenom na vybavení. To je pravda. Drangling Shield, tohle, weapon. Palici máme desítkou, to je super. No, my jsme si říkali, že blížíme se totiž ke konci hry, takže by možná bylo fajn, kdyby jsme použili ty instantní duše, které máme a které by jsme spotřebovali. Tak. Takže já bych to viděl tady se podívat sem. A jdeme na to. Takže první kousek. No, tohle bude hodně velká slabota. 50, no to je. No, to, co to tam dělalo vůbec, že jo? Nevím taky. Use 800. A teď už to začíná být zajímavější. Přesně, teď už se dostáváme k těm lepším. 1000. Soul of Proud Knight. Kolik přidáš? 2000, hezký. Tohle bude za kolik? Tohle bude... Oboje píchní. Přesně. Large Proud Knight, to už je výrazný. A tohle to bude asi taky dobrý. 8 kousků. Tak to bude nářez. Přiživili jsme 40 000. To není zlý. Co tohle? Large Warrior. Ohohohoho. No. Soul of Hero, tady už se dostáváme. Teda to bude. 70 000? Počítám dobře? Objevilo se, no, takže 190 000 plus tohle co? Zkus jednu, jen tak cvičně. Jasně, necháme si je. Jednu cvičně, dobře. Cvičně. To bude desítka, tohle 20. Je Great Hero, to jsou největší, co jsou. Kolik přidají? 20, no. 20, tak to je slušný. To je hodně pěkný, takže máme na vylepšení a na nákupy. Takže, jak jsme na tom se šípama, tohle bych si pořád hlídal. 66, to je celkem dobrý, ale líbily by se mi lightning šípy, no. Já už si ale nepamatuju, kde, myslím, že od Gavlana jsme je kupovali. Od pana Gavlana. Vodka pana Gavlana? Ne, vodku, to bych tam netahal. Hele, pojďme, repair, tady jsme, jo, jeden prsten dobrý, to jsem už zapomněl, že jsme jeden zničili. Nějakou zbroj bychom taky mohli repairnout, no, kdyby náhodou. No, nebo reinforcenout. No, a jde to? Aby jsme se vyjadřovali pěkně česky. Tak, tohle. Reinforce. Jo, chce to twinkling, takže bychom šli do shieldu, nebo do... Ne, do Brnča půjdem. No ale shield bych chtěl taky, no. Chtěl by, no, tak pak máme plus 3. Taky bychom mohli. Mně se nelíbí ty Vengálnovy boty a my už jsme si je vylepšili. No a tak co se dá dělat? No nevím, no. No nebudem tady zdržovat asi dlouho. No kamenů máme dost. Co je tohle za vybavení, to mi teda řekni. Science Legend. To jsou boty. No, hele, tak já nevím. Brnčo, jo. To už tady nemáme.
to Drenglej, ten plát, tu plátovou zbroj, to tady nemáme, protože už mi máme vymaxovanou. Ono to je asi plus 3 je max. No tak hele, do toho štítu si říkal, tak jo. Určo. Dobře, máš rechts. Máme ho plus 2 a když ho přidám plus 3, zmizí. Tak si... Dá se ještě plus 4? Asi jo. A už nemáme Twinkling Titan. Nemáme, no. Máme dva. Daj se koupit někde. Člověče, to nevím. To se můžeme tady u té ženský podívat. Jo. No takže to máme pěkně shield vymaxovaný. Zkusím ještě ty bodky Vengarlovi. Jo, ty chtějí Twinklingy dva, takže to bychom si... Tak jo, já to do toho fouknu. Vengarlovi bodky. No a už nemáme Twinklingy, takže tím je to celkem vyřešený. Ježíš, co je tohle za masku? Dragon Sage Hood. Zajímavý věci, no. To jsme si všechno ani neukázali. Dobrý, máme 203 tisíc, takže pojďme zase zainvestovat trošku do nějakých statíků. Vylepšíme si ještě sílu. Určitě sílu, něco endurance. A nějaký život, no. Přesně, 47. Jdeme do 50. Sílu pěkně zakulatíme na 50. Dobře, za jeden stat 20 tisíc. Kolik nám zbyde? No, zbyde nám poměrně ještě hodně, pořád. Takže jedem dál. Trošku do života bych to investoval. Tak to určitě. Jo. Takhle, do 25. To je hezký už. To je docela hezký, no. Přidá nám to a pak endurance, staminy. Stamina, endurance, ano, to chce. No, tak já bych to rozhodil takhle, jo. Takhle máme 20, nemáme, už nemáme, už no. Pak bych hodil možná ještě, si přidal nějakou duši. Dorovnat, a za kolik je teda duše jedna, jo, to jsme si nevšimli. Za kolik je postup? Teďka, no. Podívej se. Předtím to bylo 22, 23 skoro. No. No, tak já nevím, tak to zatím to necháme, hele, teď jsme si zase polepšili. No, ty hele, šípy, no, a jak... co teda... Koupit tu Twinkling Titanite? Jo, podíváme se tady u té holky, jestli náhodou ty Twinklingy nemá. Ale oni teda budou určitě drahý jako pes. Takže pojďme se kouknout, co má. Hele. Má klasický shardy, large shardy, chunky, dokonce i ty sleby a má i Twinklingy, podívej se. A nemáme na ně prachy. Ale možná má jenom tři, jestli to dobře chápu. A my nemáme... potřebujeme 5. No, a kolik stojí? Podívej se, 15 tisíc, jako to není málo. Ale jako měli bychom na to, když přifouknem, že jo, nechali jsme si tam, ještě ty úplně největší duše jsme si tam nechali, to přidává 20 tisíc jedna. Suit yourself. To mi přijde vždycky, jako kdyby ti říkala, jdi se bodnou, teda, když nic nechceš. No, skoro. Že? Skoro to tak zní. No takže, hele, dobrý, máme to pěkně... Vylepšený, máme zase život trošku a sílu. No a pojďme už se na něco podívat. Dobře. Ať je nějaký progres. Jasně. A půjdeme na toho krále Vendrika. Čupe. A vyprasit. Jdem prasit. Hurá. Hurá. Takže to musíme semdle. Tak, uvidíme se tak, tam. Tak, čau. Běž pro pivo. Utíkej. Tak jsme zde. Tak. To je jeden. Tak na zdraví. Bejc. Tak ty čau. Kráso. Dobrý, takže čau. Čau. Jo. Taková technická pauzička. A no. Tak, tady jsou nějaký šutráky, cože? No, ty to obejdeme. S tím se nebudeme tady vůbec zdržovat. Cesta k Vendrikovi je otevřená samozřejmě, protože jsme to tady už doprošli. Tady jsme bojovali s tím bosákem, s tím obrovským. Já musím teďka se soustředit. Opatrně. Jo, to je tenhle, on vždycky zazvoní, že jo, no jo. Přesně, takže... Tomu se chci vyvarovat. Ono by se to dalo
i proskákat, když by jsme... Jo, kdyby jsme to tady proběhli rychle, i kdyby zazvonil, tak myslím, že bychom to stihli proběhnout. Stejně tady budeme mít docela dost práce s těma rytířema. Ale... Už to není tak to. Jsem teda zvědavej, jak ta síla naše... Neklepnul sis, no to nevadí. Jak víš, do čeho? Jo, do nich, no já jsem je chtěl obejít, protože... To... Jo, tady... No, tady vidíš, že Vendrick tady stále... Stále je. A zatím je neútočnej. Jsi proceděl přes ten meč? No, to je pravda. Takže, pojď. Ten musí dolů, jo? No, nemusí, ale já mám v plánu alternativní konec a ten prostě zahrnuje to zabít tady tohohle toho Vendricka. Aby jsme na konci totiž bojovali s tím Aldiou. Jo, ale on je takový hloupoučkej trošku, ne? Mi přijde. No je, no. Je hloupoučkej, ale může ti pěkně naložit. Ten ti dá jednu ránu. Může nás zabít na jednu ránu. No, teďka. To vykryl. Uvidíš. Zaplať mámu, jsem to vykryl. Jo, staminka. On jako není těžký bosák, ale... Co, může tam ti... svítí? Jo. Ne. On se tam ještě někdo přivobjeví, nebo... Ne, nepřivobjeví. Co se to tam přivobjeví? Co to je za výrazy? No to je jako, že se tam ještě úplně neobjevil. Ne, to ne, to ne. Jo, takhle. Ještě se úplně neobjevil, ale mohl by se přivobjevit. Už ti rozumím. No, to je ta čeština, je krásná v tomhle. To si můžeš vymyslet přesně slovíčko, který zrovna potřebuješ. Takže Vendrick je takovýhle... Takovýhle mrzá. Tak to ne. No vidíš. Máme teda to požehnaně v tom inventáři. Pryč. Pryč, no. No, takhle ho budeš kousat dlouho, ale no, no. Tak jako můžeš si namazat, že jo? To by si mohl nějaký mazátko dát, ale... Já si počkám, až on praští. Dáme si džemí. To nám bude zase trošku doplňovat. Mm-hmm. Naštěstí nám to nic nevezme, když on se netrefí. Teď mě je majzne. No. Ale tak tohle se ustádá, když to správně vykryješ. Ne, mě zabil. Chce to na něj namazat, možná, co? Myslíš? No, něco bych obětoval. Dále. No, takže vidíš sám, chce to soustředění, no. Ono to jako není těžký, ale... má to svoje úskalí. A já to tentokrát zkusím proběhnout. Dobře. Vybodnout se na toho zvoniče. No, a ukážem si, kdo se tam vlastně objeví, abyste věděli, o čem já mluvím. Že nelžeš. Hmm. Ozve se zvonec. A vidíš? A jo. Jak se tady objevili kouzelníci. No a už to po nás... Začala vřava. No, docela brutál, ale... Říkám, můžeme to udělat stejně tak. Dobře ty. Dobře on. No. Dobře všichni. A vidíš, že už tady je mlha, která... Teda naznačuje, že... Vendrick je že už je boss, že už se... Tak, hodíme na Jamie. A jdu na to. A zkusí namazat teda. Já nevím, jestli to má význam. Budeme ho takhle trošku to, no. Je to... Kousat pomalu. Jo. Je to běh na dlouhou trať. A hlavně musíš... si taky dávat trošku... oddech, protože... A nejhorší je, že on se kousne potom. Tady nějak doprostřed si ho nahrát. No, jasný. Tak zatím nemusím, ale... Zatím se bojí... Vejď mu zařítí prostě, no. Aj, to bylo zajímavý, to jsem teda nečekal. Dáme lahev. On s tím mečem docela poměrně došáhne daleko. Ono se to nezdá. A taky hází krz, normálně prokletí. Krz co? Promiň, to jsem si musel...
Tak tohle bylo slabší. No, hází prokletí, může vás proklít. Což tě nutně nezabije, ale zbaví tě to živý formy, i když máme ten prsten. No, taková zajímavost. Když jsi od něj moc daleko, teda. No, no, když jsi daleko, tak on... Takže je právě dobrý si ho takhle. Oj. A teď. Dobrý. Pic. Takže soustředění, kamaráde. Rozumím ti. Může se stát, že nás prostě sundá. On dá dvě rány a končíš. Tohle víš, co tam se já vím. Tak a důvodněj, protože jsme tady nebezpečně. Uzdi. Dobře. Mě jebnul, takže já si počkám na jeho další úder. Vyléčím. Tak a můžem pokračovat veselé. S plným. Takže on už má půlku energie za sebou. Jasný. Je trochu soustředění teda, dobře z toho vyváz. A já mu zdrhnu. Zase se tam patlá prostě u zdi. Teď mě jebne. Ne, sakra. Ach jo. Dobře. To je debilita. A můžeme tam dát poslední střih, že? To tam nic neříkám. Udělej to, no. To bude tragédie. Ale namazal bych na to. Jenže ono to dlouho nevydrží, to namazání, víš? Když namazám. No jo, máš pravdu, prosím, tady nám ty vlasy. Takhle když se rozeběhnu, vidíš to? Udělej si úpravu v tom inventáři. Jo, to bych asi tam, měl, tam je že to mám strašnou spoustu zbytečných věcí. To si tam ne... A dal bych si tam nějaký pine resin nebo něco? Jo, chceš mazáníčko? Mm. No dobře. Tam na to je, kdyby skončilo. Čeho máme hodně? Koupili jsme ten pine resin, máme jich 7, to je docela dobrý. No, tak bych to zkusil. Dobře. Ale máme rozbitý prsteny. Tak do mažulky. Tak jo, skočíme do mažuly. Pro prsteny, prsten záchrany si musíme zajistit. No, takže vidíš, no, takovýhle... To nevadí. Takovýhle komplikace no, jsou to tady. Nevadí. Teď jsem zabloudil. Teď nás tady zabije tenhle ještě a bude. Já to tady rozflákám. Tak. Pojďme tam skočit. Hop. A mažula. Směr mažula, prosím. Ano. Takže rychle, v rychlosti teda. Pospravit prsteny. A toho Vendrika prostě musíme dát, kamaráde. No ještě se hodí ty peníze, ale máme nějaký... No, vidíš, důtek. To je pravda. Nemá pine resin nějaký nebo někdo... Ne, nemá. Bohužel ten nemá žádný. Ale jako ten... Těch 7 kousků... Celkem, to je celkem v pohodě. To bude stačit. Tak a zpátky. Tak dobrý boj, dobré to bylo. No nakonec to vyšlo, tak fajn. Jo, a doma Julie. Asi jo. Co tady už? Takže čau. Čau. Co už tady? To si můžem polepšit. My jsme si mohli polepšit něco, no. Tak jo.
Něco novýho? Hmm, myslím, že jo. Podíváme se, jestli nejde, jo, to, se, to máme na maximum. Takže něco zase levelík nějaký, máme 96 tisíc. Dáme si do toho, do staminky. Ty vado, to je dobrý. 25. Do čeho bych ještě šel, no, já nevím. Sílu, ale sílu. Jo, aby se měli ještě na víc než 50, jo. Takhle. Ne, já to dám do toho, do vigor, do zdraví. Jo. Dobře. Protože síla 50 je fakt solid, já myslím, že no, už tam se to pak tolik nezvyšuje. A ten vigor máme málo. Poměrně. To taky, no. Takže to hodíme a podívej se. A jsme vyčerpaní. Z nějaký zdraví nám to přidalo, no. Nevím, do jaký míry, ono to není tolik, na tom baru to není tolik zná. Ale to nevá. Takže já bych ještě udělal, máme tady právě takový docment dávačky, takže pojďme se podívat například do oblasti Iron Keepu. A tady máme ještě nějaký takový restík. Takže tam vlítnu a ukážem si, co jsme předtím ještě neviděli. Tak já běžím. Tak, Iron Keep a jsme tady v tom, u toho bonfireu, kde jsme zabili, že jo, tady toho smelter démona. To bylo někdy v minulém díle, poměrně už teďka ke konci. Takže to jsme zničili. No, pěkně mi jebnu, no, že? Ale je na jednu ránu. A ještě ti dal nějaký krvácení. Jo, jo, to je pravda. Tak. Tady jsou vtipný, 1100. To je krásný, že? To je krásný. Tady jsou vtipný tyhle ty. Panáci, oni nám tady ničej ten most, že jo, ale teďka, když je sundáme na jednu ránu, tak je dobrý, že oni ten most ani nestačí zničit. Tady tu oblast jsme si celkem prošli detailně. Děkuju. No toto. Taková zárovka. Tam byla pastička, viď? Ne, ne, to někdo střílel. Ale já jsem se chtěl podívat sem, protože tady je, tady bude Covenant specifický. A myslím, že jsme tuhle oblast nenavštívili, jestli si dobře pamatuju. Aha. Jo, tady je totiž... jednak aha, truhlice. Tak se podíváme, co nás tam... čeká. Co jsme nesebrali. No vidíš, Thunder Quartz Ring. To je... to se schválně koukneme, co to je za prsten. Thunder Quartz. Spell Quartz, to jsou vždycky increases, zvyšují magickou obranu, Thunder Quartz je, zvyšuje Lightning Defense, takže oproti bleskům obranu. Nic zásadního, já si myslím, že tohle bychom měli zvládnout pomocí, a hele, pomocí vzbroje a tak. No ale tady je právě zajímavost, protože tady takhle skočíš, je tady jedna bonfire. A už nemůžeš nahoru. Přesně, už nemůžeš nahoru a musíš si tu oblast projít, proto jsem tady minule nechtěl chodit. Protože... zasednout musíš? Nemusíš, ale můžeš. Je to úplně jedno, protože... že jo, tady žádný nepřátelé neoživíme. No a pojďme si doprojít tam ten malej kousek, který je nahoře a který jsme předtím neviděli. Jedná se o Covenant specifický. Je tady mlha, ale bosák tu žádný není. No a my si... tam vlastně jde o to chránit ten zvon, aby na něj nepřítel nezazvonil. Tady když hrajete, samozřejmě přidáme se ke Covenantu, my jsme takový prodejný hráči. A už se nám změnila čárka na šipičku. Ta. Tady jsme se přidali ke Covenantu. No a tady jde o to, že vy musíte chránit ten zvon. A když se tady vydáte a jste online, tak vás tady napadají hráči, než to stačíte udělat. Je to takový zajímavý. Aha. Takže tady budou nejspíš NPC. NPC nějaký invadři. Ta. Ten je dobrý. Ten je vtipnej, že? Tady ta postavička. Jsou ty trpaslíci takový. Ty tady budou i jako nepřátelé, mimochodem.
Dobrý, tak to už jsme slyšeli. Tak pojďme do toho. Pustíme se sem. Tak, tady už vidíš. To jsou oni mrňousové. No a jako, že by... Jsou Brutus teda. No, to si píš. Bacharaně. Docela... Nemáme staminu, pozor na to. Oba. Dobře. Jako máme celkem nalevlý, no, takže... Už to pro nás není takovej ten. Tady tu oblast navštívíte z kraje. Takže to tady může být ze začátku celkem jako krušný. Ale teďka nám to nebude dělat asi žádný extra velký problém. Ale viděl jsi tady ty fantomy, třeba toho černýho. Budou tady i další. A tam máš nějakou kuši střílecí, to by si možná někoho... Samostříl. Balista. Můžeme to vyzkoušet. No dá se tady trolit. Můžeš s tím mířit, nemůžeš. Na skle. Jakože teďka to asi moc neuživíš, no, ale je to namířený na dveře. Je to namířený na dveře, to znamená, že tady může, kdyby tě tady někdo invadnul, tak to na tebe může docela dobře použít. O to jde. Takže pojďme si to tady prohlídnout. Je tady někde něco? Není tady něco za tím domečkem? Pic. Tady zazvoníme na ten zvon. Jo. Tím splníme ten účel, který tady máme. A já jsem se chtěl podívat za ty věže. Jo, za ně ještě. Tam se dostaneme. Jo. Já chci jenom to tady prozkoumat na vrchu. No, tady je docela nebezpečný, že? Ani žádný šprušle. Nic. Ale tohle máš nějakýho enemáka. No, ten je, kamaráde, ten má ten Avelin, nebo jak se to jmenuje. To je ta kuše, která střílí. No, ale je po něm. Přesně. Invaded, něco se stalo? No, je tady NPC Invader. A tamhle něco je. Přesně, tady je malý pokládek. Malá pokládka. Ty jsi s těma pokládkama. Simpleton Spice, no, tak to zrovna nevyužijem. A už na tebe čekám. Jo, jo. Tamhle ty házej, ne, oni střílej. Bolo, chlup. Ty jsi chtěl podívat tam dolů, mám tam chodit. No teďka už asi ne. Jako je to jedno, no, můžu to celý ještě takhle obejít, narychlo, no. Já nevím, jestli jsem tam něco nezapomněl. Co tam se chtěl podívat, zbavlej. Je tam jenom plůtek. No. Ale nevím, jestli za ním... A ta střecha jde vlastně až na zem, jo? Nebo... No, vlastně se můžeme podívat. Tady. Bacha, bacha. To ani nevím, že to je něco taky. No, to je docela dobře obrněnej, co? Hmm. Ty vole, dobrý dává. To přehnal, ne, trošku. Dej mu jednu palicej. Já mu dám 3 palicej. A naschle. Jako vidíš, že to je fakt jako strašlivý tohleto. Jakou máme tu sílu útočnou, jo? Tady už tě... Fakt nic moc nepřekvapí, no. No ale chtěl jsem si to ukázat, protože... aby jsme hru prošli. Jo, já jsem byl úplně... Bacha. Jo, a já si tady odsaď takhle? Nedostaneš. Dobře, ty jo. Jak běží s tím napřažiny? Trpaslo jedno. Ty vole, teď mě málem zabil teda. To bylo fakt hloupý, co jsem tady udělal. Ale měli jsme víc štěstí než rozumu. To ti teda řeknu upřímně. Rusted coin, dobrý. K ničemu. A no, v zásadě. Tady už se nedostaneš nahoru teda. Simpleton Spice. Nahoru se nedostanu, ale jo, vlastně dostanu. Pozor. Ježiš, takhle udělaný blbě žebřík. Je to zvláštní. On nemůže zvednout koleno, ty jo, ohnout. No tak to tady museli autoři udělat takhle. Hmm. Jo, takže tohle je ten Covenant. Můžete se tady prostě pozdržet a pro ten Covenant tady zabíjet hráče. Jasně. Jako pro každý Covenant. Jo, vidíš, ten velký prňákej tam na nás čekal a my jsme s ním ani nebojovali. Co, dal by nám něco třeba? No, možná, že by dal. Můžu to ještě jednou? Ne, on se vrátil. A to už se tam neobjeví nikdy, jo? Já myslím, že by se tam objevil, kdyby jsme to znova prošli, ale já už to nebudu asi hrotit. Chtěl jsem si jenom ukázat tu oblast víceméně. Human Effigy, to je dobrý. A Triclops Snake Torches, co to Hergot je? Vůbec nevím.
Tak. A teď se zase vrátíme do té oblasti toho Iron Keepu. Tady se skočíš. Hop. A jsme tam, kde jsme byli, vidíš? Jo, jo. Ale chtěl jsem si víceméně tuhle oblast ukázat a taky si osvítit, vlastně si tady doplnit ten bonfire do sbírky, abych tak řekl. Jo, protože... Sbíráme prostě bonfire. Sbíráme bonfiry vlastně víceméně. No, takže já bych se zase teleportoval ještě jinam, kde to nemáme dodělaný. A to sice tady opět Cardinal Tower. Tam jsme totiž zapomněli na ty ještěrky. Aha. A na ty bych se teď vrhnul. Tak jo. Takže jsme zde. Tady jsme, že jo, vlastně navštěvovali ty Memories of Giants, obří ty vzpomínky obrů. Díky tomu jsme mohli Vendrika zabít, protože toho vlastně oslabuje to, že máte ty duše těch obrů. Mm. To je taková zajímavost. Ale já, co jsem si chtěl ukázat, tak je tohle. Vidíš tamhle dole tu oblast. No, ještěrka. No, a tu bych chtěl, aby jsme si ještě ukázali, protože ta vlastně, to jsou specifický nepřátelé. Tuhle ještěrku si zabijem hezky tady z vrchu. Čumí na nás, ale... Čumí a nic nedělá, no tak toho využijem. 294. 280, to je zvláštní. Po každý... Když zkus mu víc... Do hlavy třeba, nemůžeš do hlavy? No... Právě, že asi moc ne, když víš, jak tak to tady funguje. Tak takhle aspoň dozad teda. Dobře, takhle to zkusím. Jestli se to nezadrhne. No to víš, že se to zadrhne. To právě úplně nesnáším. 308, hele. To jsem našel nějaký dobrý místečko. Záleželo... Možná bych střílel takhle z boku, že? Tam by měla být nejcitlivější. Doslabin. Tak. A... No, takže vidíš, takhle. S ještěrkou. No ale ještěrka je dost jako nebezpečný soupeř. Ono takhle ze zhora je to fajn, ale když no potom, když seš potom u ní, tak to je teda, to ti dává dobrou čočku, to uvidíme za chvíli, protože těch ještěrek tam je víc. Tak hlavně, aby dávali taky nějaký souly. No, no, to uvidíme, kolik aby nám to dají. To k něčemu bylo. Kolik nám dají člověče soulu. Hele, tady ten moták. Co to je za motáka? No, to jsou ti nepřátelé, který tady chodí. Nahoře byli taky. Jak se tam skroutil. Tady byl první boss, se kterým jsme bojovali v této velké aréně. To byl ten obr. Tak to je hezký člověk. Docela je to pěkný, no, hezky udělaný. No, ale tady byly dveře, že jo, které jsme předtím nemohli otevřít. A teď? A teď je otevřem pomocí Iron klíče, který jsme získali v Iron Keepu. Samozřejmě, jak jinak, že? No, a tady jsou další ještěrky. Tamhle jednu vidíš vzadu. Zkusíme, jestli? Prolit, člověče. No, tam se netrefíme, ale tady je ještě jedna, takhle bokem. Níž. Ježiš, kam se to zapích ten šíp, chápeš to? 308. No, táhla se. No, a podívej se, jo. A jsme... No a teď se podívej, jako co dělá ta ještě. Jo, ona to možná ani neukáže. Ona nás nějak ignoruje. Trošku si ji naštval. No, trošku, vidíš, a jak... Takže zatím... ona asi bude prskat lávu, no, teda jedna... si jsem to dobře pochopil. Jo, ta druhá už to dělá. To byla ta, jak se vzdálená, jak jsem tam na ní mířil. Tak ta po nás normálně jako hází tyhle ty firewally. Plivé oheň prostě. A jako... Je to teda jako masakr, no. Ještě, že je moc tlustá a nemůže na nás, že? Přesně tak. Jsem rád. Protože je můžeme takhle vystřílet na dálku. Jo, a tamhle je ta další. Jasně. Hele, a pozor, blíží. Pozor. Tak. Ale ta, jestli háže ty firebally, tak to bude... No, musíme jí... Trochu ošemetný. Musíme jí vydráždit. Níž. Ba ne, člověk, dobře, jsem jí tam. Mám to ve voku. Nebo ona to má teď ve voku, ten šíp. No. Tak. No vidíš, člověče, docela dobrý takhle. Jsem ani nečekal, že... Že to půjde takhle pěkně. Tenhle, jo, nakonec to vzalo. Vůbec jsem nečekal, že ji budu takhle ubírat.
Ona se tam nějak moc nemá... Chudák možná ani nevidí. Nevím. Ale ona se tam o něco totiž zasekla, mrcha. Hmm. A... A to je její smrt. No. To je její konec. A je tam. Kolik to přidá? 900, prosím. Jo? Hmm. Dobrý, že jsi všimnul. Tak, co nám nechávají tyhle ještěrky? Kraket Eye Orb. To je na invadování nepřátel. To je jasná věc. No a pojďme si pozbírat, co nám tady vyzbylo. Z pilnosti. Zase další, dva kusy. Tady to je oblast. Vidíš, naštěstí nám to pálit, ne, nebude. To právě naštěstí ne, takhle to nefunguje, což jsem rád teda, protože to by bylo dost nepříjemný. Rebels Great Shield. Můžeme se podívat aspoň, jak vypadá. Rebels Great Shield. Jo, to je on. Ten, tohle? Hmm. Great Shield. Ten nemáme teda, to je poprvý, jo. Hmm. Mám pocit, kamaráde, že tenhle ten shield, když se ta dvojka Dark Souls jako dělala, když ji tvůrci vyráběli tu hru, tak že navrhli, že mohla veřejnost navrhnout nějaký ten štít, někdo se prostě přihlásil, a mám pocit, že zrovna tady ten Rebels Great Shield je jeden z těch, který navrhoval nějaký z fanoušků. Aha. Víš, jakože... Že to tvůrci, právě tvůrci jako řekli, udělejte nám nějaký návrh a my je třeba použijeme, a oni je použili. No tak, tamhle je další mrcha. A ty krása, no, a podívej tak teďka se. Vidíme zblízka, no, jak vypadá. Přesně, vidíš jako, ten fire. Kolik to bere, no. No zase tak moc nevím, jsme celkem proti ohni odolní. Takže vystřílíme, já se k ní nebudu moc blížit. Ona je fakt je to nebezpečný soupeř. Překvapivě bere. Bylo tam 500, jo, to bylo ale na to bylo přesně, předchozí. To byly dvě rychlé střely. Takže, no, tak kolem těch 200, 290, 300 dáváš zásahy, když se dobře trefíš. Hmm, do očíčka. No, ale je to v zásadě šuma. Plus minus dva šípy navíc, že? Jo. No, takže... A zase Character Red Eye Orb. Tady zajímavý, jak se změnila úplně ta světelnost, vej. Vidíš to? Tak pardon, no ale... A už se tady tak divně rozsvítí, no je to takový zvláštní, no. Ale o tom už jsme napindali dost. O grafice Dark Souls 2 má svoje limity, teda řekl bych, no. To značný. Přesně, a tady je teda teďka jasný, kde jsme. To je ta oblast, na kterou jsme koukali z vrchu. Je to jakoby druhá místnost, tamhle vedle je, tam jsme zabili tu jednu ještěrku a tady to. Je tady nebezpečný tyhle ty jámy, tam bychom se normálně zabili samozřejmě a jsou docela dost blbě vidět. Jo, vidíš, no to? Tohle jsem třeba vůbec neviděl. No. Hned bych běžel k tomu. Další large jsou. Určitě bych tam spadl. No, tam je truhla. Truhla tu vyberem. Tak. Chránst. Flame Quartz Ring plus 1. Jo, to je zase ochrana proti ohni. V podobě prstenu. Hmm. Jo, takže rezistence proti ohni zvýšená. Fire Drake Stone. Člověče, to ani nevím, k čemu slouží. Fire Drake Stone. Já se schválně podívám. Jestli to tady najdu. Možná je to jako vylepšovací kameny. Fire Drake Stone. Kouknu rychle. Ukaž. Máš? Nemáš? Ne, zatím ne. Jo, tady to je. No jo, jasně. Klasicky očaruje zbraň ohněm. To se dá zkonzumovat teda? Ne, to je prostě jakoby jeden z těch vylepšovacích kamenů a specifický. Myslím, že to dělá jedna ta postava, ten kovář takovej. Ten vám vylepší tu zbraň, ale musíte mít právě tady tenhle ten kámen. Tady je Hawk Ring a ten je zajímavý, to je na to, abyste mohli, že dostřelíte dál s lukem nebo s kuší. Jo, prostě... A tak nám to zatím stačí. No, myslím, že to úplně bohatě stačí, že tohle je právě jeden z těch zbytečnějších prstenů, protože
jako nevím. Nevím, kdy jsme to potřebovali. A tohle je teda fakt šílený, jak se tady mění ta světelnost. Jenom takhle projdeš a najednou být, zhasne. Tak je tady normálně vidět, ale teď už zase v blbě. No, tady to je šachta toho výtahu, kterým jedete k prvnímu bosákovi, no a tak to máme tady prohlídnutý. Takže takováhle zajímavá ještěrčí oblast. No, nemusíte se sem vůbec podívat, není to vůbec důležitý, ani nutný pro průchod hrou, ale je to zajímavý si to ukázat. Tady mimochodem, úplně, jako to byl snad první let's play na tuhle hru, na Dark Souls 2, tak jsme tady koukali touhletou dírou. Byli jsme si tady sebrat magický očarovaný meč, tady v téhle šachtě. Jo, vidíš, že tamhle je vybraná truhla. A tady nás bombardovala ta ještěrka. A my jsme byli tak slabí, že nás zabila okamžitě jednou ranou. Bylo to úplně děsivý a teďka se sem vracíme. Je to docela takový dobrý detail, no, že se vlastně vrátíte na místa, který to. A teďka už jsme si s těma ještěrkama dokázali poradit. Pět. Tak tohle to jsou, jo, to jsou skamenělí nepřátelé, který se oživí, který se myslím oživujou. No, takže tohle je oblast, ve který jsme byli ze začátku. Tamhle nahoře je ten strom, jeden z těch stromů, tamhle. Jo, pozor, tě popíchnul. No, ale jak vidíš, tak nám to skoro nic nebere, to je opravdu úplně sranda. Vidíš to? Ale nic možná. No. Jo, to něco jo, ale jako, ale je to fakt úplně minimum. Takže se tady s nima můžeme takhle vesele. Zatancovat. Zaútoč, já mu zkusíme pery. Ale tak tenhle trošku jako tě dloubnul. Protože jsem se odkryl. Tak už dost. Už dost, ne? Ještě by nás tady mohli zabít, co? Ještě jednou to by byla slušná potupa. Mě mrzí, že nejsou vůbec ty postavy vidět, jo? Že splývají s tím, s tou texturou toho. Ale on to přežil normálně. On vykryl. No, ale ty skoro to nepřežil. On vykryl tu ránu tou palicí, to je teda frajeřina. Jo, že jsou neviditelní, skoro, no, viď, v tom to prostředí. No, je to tak jako ta grafika, bohužel. Museli si dát velkou práci s těma postavama, které jsou fakt propracovaný, ale zaniknou v tom prostředí. No, jako to prostředí je teda takový vyblitý dost, no. Chybějí tam ty barvy, no. Jako, já to mám radši barevnější a co jsem viděl tu hru na tom PCčku, tak mi to přišlo teda taky veselější všechno. Ale některé oblasti jsou jako hezký, jo. Nemůžeme to pomlouvat to všechno, no, ale tohle, zrovna tady ten, tahle oblast je teda opravdu z těch horších, no. Nebo ty stromy, jak jsi mi ukazoval, jak tam byly do kříže, to. No, a tohle je něco podobného, podívej se na to. No, z dálky zatím dobrý, no. Jo, jo, zatím ti to přijde dobrý, no tak, ale cajk, nebudem už toto, protože to je opravdu pořád stejný, ty výtky tady prostě budou furt, no. Ale jako ta PC verze samozřejmě už je o něčem jiným, no. Tam tu grafiku vylepšili, taky ona ta PS3 asi už to tolik nezvládá, že se. No a je to i na PS4 teda Dark Souls 2? Ježiš, to je dobrá otázka, hele, je to já nevím ani. Jestli to je otázka to teda pro naše diváky. No, jestli tak dejte vědět, ale mám pocit, že ne. Dá se to jen tak pustit, ta hra, strčit to do PS4, do PS3, a to ne, taky ta zpětná kompatibilita tam tady není. Hmm. Ona totiž nějaká kompatibilita je, ale to je, že vyjde digitální verze úplně udělaná, takže si ji nově koupíš. Jo, některé hry teda, samozřejmě. Hmm. Ale myslím, že Dark Souls 3 na PS4 nejsou, ale nejsem si tím úplně jistý. Už tak dejte vědět, jestli tohle informace někdo máte. No a teď už jsme zase tady v té Cardinal Tower. No a teďka nás, kamaráde, čeká už konec. Jo. Ne, já kecám. Čeká nás něco strašného. A to sice to si řekne v Majule. Dobře. Co napínáš?
Ježišmarja, to je směšný. Tak. Dobrý, jsme v Majule. No a čeká nás, už nás toho nečeká moc, ještě... Jo, víš co, to si ještě... Nebo mám to nechat na příště, máme čas? Máme čas? Máme čas, máme. Tak si dáme ještě, vlastně jsem zapomněl, že jeden bosák ještě tam je. Ještě jeden bosáček? No, ono je těch bosů víc, ale jednoho, kterýho dneska stihnem. Dobře. A to sice, vydáme se... Počkej. Vydáme si, jo, tady, do toho, do té krysičky. Prsten, nechceš si udělat tady prsten? Máme všechny prsteny cajk? I člověče, já myslím, že snad jo, ne? Že už jsme potom nějak nechcípali. Jo, no, máme jo. Oba spravený. Dobře. Takže pojďme tam a bude, jedná se o bose obří krysu. Docela zajímavý boss. Dost těžký, ale myslím, že pro nás už to tak těžký být nemusí. Teď jsme nabuštěný teda. No, slušně. Právě kvůli tomu. Takže musíme sem. Jo, doufám, že jedem správně. Jo, Grey of Saints. Ta. Já teď nejsem jistý, kamaráde, kde to jsme vůbec. Já jsem asi tady nějaký... blbě. Já jsem blbě. Myslíš, že jsi vlastně nám? No, určitě. No úplně jsem blbě, tady jsme v to. Tady to je hezká oblast, tady jsme si dokonce dali boj s těma. S invaderama. To bylo vtipný, ale teďka tady na to není vhodná chvíle. Tady byl taky kovenant. Ne, jo no, je to jasně, jsem správně. Aha. Jo, tady to je vlastně spodek té velké propasti, tady jsme vlastně v Majule, akorát. Jo, na dně, jo, v té studně. V té studně, přesně. Takže to je sice hezký, ale jsem sem vůbec nechtěl jít. No, to víš, no. A už nemůžeme použít bonfire, no výborně, tak kdo nás tady otravuje? To je teda... Že by tenhle... No, já bych tomu i věřil. Ale kolikrát je to zvláštní, jak ti... No, bylo to on. Takže, jinak. Znovu a lépe. Já myslím, že to bude asi tahle krysička. Vidíš, vypadá to jak krysí ten. Krysí hlava. Jo, Doors of Pharos, přesně, takže jsme dobře. Tady jsem chtěl jít a sice, taky jsme tady vynechali jeden kovenant, stejně jako něco podobného, jako jsme viděli v tom Iron Keepu. Tak to samý je i tady. Tamhle někdo jest. Přesně. Sloniště. A jo, vidíš? A hned invader. Aha, je. Jenže my už jsme poměrně na tom celkem dobře. Takže dokonce i s panem slonem se na dvě rány vypořádáme. Mm. Což je fajn. Tady totiž nejhorší, že tady je invader. Ten tě ještě ostřeluje lukem. Mastodon Halberd, mimochodem moc dobrá zbraň, co si pamatuju. Docela fakt hodně silná, podívám se na ní. V rychlosti. Tady jsou halberdky. Tohle, Mastodon Halberd. Jo, jako v základu dost dobrá zbraň a po vylepšení dává pěknou čočku. Takže... Tamhle nějaký nažíračky. No tamhle je hlavně ten invader. A je to vlastně... Co ušípovat, nebo hodit mu... No on bude chtít šípovat nás. Takže nejhorší je tady, že je tady byla tady ta otrávená krysička. To je tohle, jak se tady z ní čoudí. A taky nemůžeš tady běhat. Ve vodě, což je taky klíčový. A ještě tě tady do toho obtěžuje tamhle ten... Titerlík. No ten Titerlík. A má taky možná má ty aveliny. Dva. Jo, má. Už střílej. Vidíš? Bowman Guthrie. Takže takovýhle titelík. A pic. Pic. A pic. Pic. A čau. No, dneska už je to legrace, no. Jako, kdybychom se tady vydali s tou výbavou, kterou jsme měli, tak by to bylo samozřejmě horší. Ale...
teďka, že jo, nalevlený, tak si tady už můžeme ledaco zdovolit, no. Tohle se dá zapálit teda, že by si tam torčku dal? Člověče, myslím, že ne. To není ta věc. Ne, to je snad úplně k ničemu. Jestli se nepletu. Takže takováhle zajímavá oblast, Doors of Pharos. A je to jako zvláštní, poněvadž je tady spousta těchhlet z těch dveří, těchhlet těch zámků. A my je nemáme. No, my máme hromadu, já se schválně podívám. A možná bychom si mohli udělat takový orgie s těma kamenama. A mrknu, jo, máme 10. Tohle, Pharos Lockstone. Takže mám to zkusit třeba šoupnout sem. Oni totiž ne všechny jsou pozitivní, jo. Něco jsou pasti a tak dál. Ale schválně, pojďme zrovna zkusit tenhle. Tak kde? Kde a hlavně co? No. A za tebou to nebylo teda nic. Jo, kus dveří jsme tady otevřeli. Ach co? Jo, tady je jeden na zemi, jo, vidíš to? Jo, to je on, ten by ti stačil, to by no se tak protáhl. Jo. Jestli teda se očoupne ten prostřední... Dobře, zkusíme to, já jsem sám zvědavej. Protože to opravdu nemám zmáklý, protože tady nemáš dostatek kamenů, abys... Jo. A schválně, jestli se to dá projít, já myslím, že ne, ty vole. Jo, dá. Ale on neprojde, což je fikaný. No, to je docela vtipný. Pic. Nic. Tak naskočíme a je mrtvej. No, to je docela zajímavý, takže já samozřejmě nevím, co za kterýma konkrétníma dveřma tady je. Tady je teda tma jak v pytli. A pozor, není to nějaká truhla nebezpečná? Je to truhla a nevím, jestli je nebezpečná. Myslím, že ne, kovový snad nebejvají mimikové. Takže... se do ní mrknem. No a je tu pokládek, ani tam nebyla past. A je to Santier Spear. Tak se pojďme podívat, když už teda jsme to tady našli, tak se pojďme podívat, co to je za Spear. Počkej, Twinblade. Santier Spear se to jmenuje. Ne, tady to není. Oštěp, no. Nevím, kde to najdem. Tohle jsou rapíry. Palice. Tady snad ne? Spear? Lightning? Jo. Pike. Ne, to bude tohle. Ne. Dragondu? Člověče, vůbec nevím. Co je tohle? Jo, halbertky? No musíme to najít. To nejde. To nebylo to z vrece? Ne, to je Sunset Stuff, tohle ještě, jsou... Ještě, tohle to není ono, tohle to. Ne, to jsou všechno ty. Musím to najít, prostě nedám si pokoj. Vydrž chvíli. Vydrž 5 minut. To je hrozný, tady zdržujem. Chaos Therapy. Ty vado, fakt nevím. Co to má být? Jo. Jo. Někam se nám to schovalo. Co je tohle? Pike? Čověče, já nevím, já to nenajdu asi. To jsem blázen teda. Nevím, kam se nám to dá, kam se nám to mohlo. Nahoře se na to díval. Tohle to není, jo? Tohle ten... Ne, to asi ne. Počkej, vydrž, no, to je šílený. Tohle není ono. Hele, nevím. To jsem blázen. Já to nebudu s tím zdržovat. A vzal jsi to nebo jsi to teda? No musel jsem to vzít, bylo to v té truhle. Santier Spear. Ale... nechápu. Je to zbraň, že jo? Klasická je to Spear, měl by to tam někde bejt. Tak jestli jsem to přehlídnul. Ale nechci s tím tady zdržovat, protože... fakt to už bychom to natáhli, ten Let's Play, jo, na 2 hodiny. No, takže máme ještě pár těch kamenů, 2 jsme použili. Pozbíráme tady pokládky a ještě nás tady čeká bosák, no je to šílený dneska. Tak. Takže Doors of Pharos, to znamená všechny tyhle, je tady hromada těch dveří. A krysiček. Krysičky, ty vás mimochodem, no jak vidíš, můžou nás docela dobře otrávit a skoro dát i krvácení. A dají i ocásek. A znepříjemnost, jo, znepříjemňuje nám to tady ta všudy přítomná voda, protože
v ní se nedá pořádně pohybovat. No a co teda nějaký dveře zkusit? No neboj, nahoře jich bude ještě hromada. Nebudou nám stačit kameny, to ti řeknu rovnou. A tady by si... Hele, jo, tady je další. Mám to zkusit otevřít? Jo. Tak dobře. Ale říkám, ne, všechny jsou pozitivní. No, tady máš třeba asi jenom nepřítele. Aha. Tam čekal zavřený, to musí být job. No, a to teda. Nechat se tam někde zavřít. Tady jsou další. Mám je taky otevřít? Tam bude no, asi jo, taky trpošné. No tak to vyčerpáme, zkusíme. Jasně, půjdem na to takhle. A nahoře si zase vyberu já nějaký, do kterých budu chtít jít. O, pitomý trpoš. To je teda výhra. No. Ale aspoň jsme vysvobodili tady z tohohle, z toho mrzkýho života. Já myslím, že jsme udělali tady dobrou věc. No a takže tady skoro by sis nevšim, že se dá jít nahoru. Hmm. Normálně úplně schovaný žebřík, vypadá jak tady nějaký architektonický prvek. No a to, tady samozřejmě nic nekončí, žádný dveře tady nekončí. Tohle je nepřítel, takový opruzák, který se kreje, hodně kreje za štítem, jenže bohužel ta palice, no, bohužel pro tebe ta palice je silná. Tady taky plesk. Ale vidíš, vykryl. Pěkně, no. Pic. Mu dáme bez. Hlavně, ať nespadnem, no. Mm. Tak. Upadla mu dokonce palice dolů. Nechci použít, chci sebrat. Pika. To je zajímavé. No. Takže jsme získali jeho armor a jeho bodky. No, nevím, k čemu zrovna tady... Tak já zkusím zrovna tohle otevřít. To by mě třeba zajímalo. Možná ani nezjistíme, odkaď to je. No, dělá to kravál slušnej. Kravál slušnej a něco se tady otevřelo a já vůbec nevím co. Tak možná to zjistíme tady dál, anebo to nezjistíme vůbec. No, takhle to tady prostě funguje. Pastička. Další. Kde máš pastičku? Viděl jsi tam něco? No, tyhle ty bodáky, ne? A jo. Čověče, no jo. To nebylo já jsem zrovna... si to vůbec nevšiml. Jo, je to možný, že jsme zrovna otevřeli ty blbý bodáky. Přesně. Jak říkám, ne, každý. Tak mimik to není. Teď ještě, aby v tom nebyla pást. A že je. Aha. No, dobrý. Na třikrát. Tak, Titany Chunk, Petrified Dragon Bone. No, ty Dragon Bony myslím, že jsme nevyužili, že bychom taky mohli nějak dobře použít. Co tady? Tady by se určitě nějaký objevily bodáky, tady tomu nevěřím. Tak. Ale tam něco. No, teď tam je hodně nepřátel. Dobrý, Pharos Lockstone, fajn. Takže máme zase na otvírání. Můžeme si tady opravdu pohrát s těma zámkama. A zjistit, který je k čemu. Dokud nám budou stačit kameny. Dobře, co tak je si tohle? Vyber si. Nějaká děura. Já ho zkusím, jo. Jo. Zkusíme tenhle. Je to bylo ono? No doufám, že ne. Jo, bylo. To je hloupý. Že on zapnul. No, takže zbytečnost totální. Plesk. Máš jsem krátkýho. Se, no, jsem se trošku uspěchal. Tak pro každýho máme. Přesně, nehrňte se, chlapci. No, teď jsme si zase rukavici, mundane stone. Zkusím tyhle dveře. Nebudeme se s tím moc párat. Jako to... Co se... Když to neznáš... Něco se někde... Zjistil jsi něco? Ne. Ne, bohužel tady blbý, no. Jo, hele! Jo, takováhle pitomost. Takže jsme aktivovali tohle z toho pitomce, který tady hází sekiry. Takže zase dobrý. Další věc, která ti znepříjemňuje postu. No, člověk nemá reálně možnost všechny ty dveře vyzkoušet, no. Kor, kdy... Zkus tohle, ta je placatá. A zase to aktivuje tam toho blbce, ne? Přesně, určitě. Fuck.
Je to slyšet, že to někdo. No, někam... jak se to krásně rozléhá. Podle mě bude tady ten házet, ne? Nehází? Ty vůbec nevím. Tak, Brave Warrior. Další duše instantní. Takže jsou, opravdu tady jsou věci, že i ani nepoznáš, co se ti otevřelo nebo neotevřelo. Tak teďka si z těch třech, to jsem teda vydavej. No ale to vypadá tady na zavřený dveře. Jo. Tak to bych možná zkusil. Ah, takhle blbě. A ten prostřední kdyby možná se býval... bude o těch prostředních. Mm, jo, to máš pravdu. Tak zkusíme. Máš dobrý, pravdu? Ty jo. No jo, všem, co tam bude. No aspoň, že nemusíme otevřít všechny tři. A něco tady se najde. Je tady, no, Soul of Brave Warrior. To je poměrně dobrá duše, to je myslím těch 20 tisíc nebo kolik. Jo. Takže... Nespadnou to. To není zlý. Tohle nám vykraješ. No. Ale je docela rychle, jsme tak. A na lahvičku bych to viděl. Přesně. Na zdraví. Na zdraví. Čau. Kolik nám zbylo těch stonů? Tamhle bys mohl spadnout dolů, něco tam je, ale jako jestli se tím nechci zdržovat. No, člověče, láká mě to. Tak to dej, vyžerem to. Traget. Dobře, dobře. Dobře. Tento díl bude asi trošku delší, no nevím. Na toho bosáka už bych to neviděl. Jasně, to ale... asi necháme na příště. Hop. Tak, jo, máš rech, tohle je dobrý. No, dobrý Torch a Grim Axe. To je myslím ta sekira těch. To ještě nemáme, ne? Myslím, že ne. No a tady nás to... Tady byla nějaká past? Tady nás to zase dostane sem dolů, že jo, kde jsme byli, to je jasný. Tady jsme zabili Fantomase. Jasně. A tady by měl být ten žebřík kus dál. Jo, tamhle je. Tady jsou pozabitý krysy. No, takže já se podívám, kolik nám zbylo těch kamenů, Faros Lockstoneů. V rychlosti. Jeden. No tak to je marný, tak ten si necháme. No, tak zkusili jsme namátkou, co se dalo, takže... Dobře. A co teda, dá se to teda projít někam? Jo, určitě. Právě, že... Tady bude bonfire, který si chceme taky posvítit, protože sbíráme bonfiry. Takže 100%. Musíme se dostat na konec. Tady to napovídá, že ty dveře... Že by si je otevřel? Že by se to dalo otevřít, ale... Čert ví, hele. Nevím. Oh. Jo, tady je tohle ta radost. No, tady je další radost, ten... Co nám hází ty sekery. To je opravdu super. To jsme si zapli pěkně. Přesně, to jsme si udělali teda. Trošku zkomplikovali život. Tak. A... Jo, to byl další Faros Lockstone. Ale něco je? No ten nám aktivuje tady toho blbce, na to kašlu. Tady, ale vlevo víš? Jo, tamhle. Co vidíš, že jo? Jednak mlha, mlžiště. Jo, mlžiště, no jo. A tamhle jsi měl ještě nějaký drop. No ale tam se dostaneme jinudy. No jasně, tenhle drop si vezmem. Jo, to je z té helmy. Myslím, že už bychom měli kompletní vybavení tady těch trpošů. Tohle trpošské vybavení. No a... Tady to je důležitý. Protože tady nás čeká bonfire. A taky nás tady čeká ten krysý bosáček. Aha. Ale toho si necháme, kamarády, už na příště, protože tento díl... Je ještě vyčerpávající než většina těch, co byla předtím. Takže tímto bych se rozloučil a tak uvidíme jo. Se u dalšího dílu. Blížíme se mílovými kroky ke konci. Ano, řekl to krásně a na to. Ale říkám to už asi 4 díly, no. Jak se blížíme ke konci a co ještě. Ale už to bude. Už to bude. Tak jo, takže děkujeme za sledování. Každopádně palcujte nám, pište nám, tak. Sledujte nás a... Chtěli jsme vám teda taky poděkovat za sledování, veď Markus? Přesně protože ne vždycky to je tak zábavný, takže jsme rádi, že jste to s náma vydrželi. Přesně, vydržel. Někdy tu nudu s náma prostě dokážete překousnout, což jsme vám za to vděční. Ne, ale hlavně opravdu pár diváků, co nás sleduje už od začátku, vy víte, koho myslím. No,
Je tady spoustu skalních sledovatelů, kteří jsou nám věrní. Přesně tak. Ukazuju přímo na tebe, ty víš. Že jo? No, ne, takže opravdu vám skalním, co nás sledujete od začátku a co nás takhle podporujete a píšete, palcujete. Takže díky. Pomáhá to. Skvělá práce. Tak jo. Tak zatím čauky, ahoj. Tímto končíme, čau.